Mucho gusto! V téhle epizodě zjistíš, jak se s někým španělsky seznámit. ¿Cómo vas? Yo soy Vero a ty si právě pouštíš španělštinu do ucha. Podcast, který ti pomůže mluvit hned po jeho skončení. Jsme v cestovatelské edici, ideální pro ty, kteří míří za španělštinou do světa. Tak pojďme na to. První si poslechni tenhle rozhovor a pak si ho spolu rozeberem. Hola, ¿qué tal? Hola, bien. ¿Y tú? ¿Cómo vas? Muy bien. Soy Vero. ¿Cómo te llamas? Oscar, encantado. ¿De dónde eres? Soy de Chequia. ¿Y tú? Soy de México. Qué bien. Pues hasta luego. Nos vemos, hasta luego. Tak co, zvládla bys to teď? Představ si, že právě stojíš v hostelu v Kostarice. Usměje se na tebe někdo a povídá Hola, ¿qué tal? Pojď si to říct nahlas. Hola, ¿qué tal? A neb prostě ahoj, jak se máš? Ale na rozdíl od češtiny, hola je prostě univerzální pozdrav. Což znamená, že ho můžeš použít ve všech situacích. A to ¿qué tal? Jakože jak se máš? Ale je to vlastně součást pozdravu, takže nikdo neočekává, že mu budeš vyprávět svůj blbej den. Ta odpověď bývá rychlá, jak tam slyšíš. Bien, dobře. Muy bien, moc fajn. Kromě ¿qué tal? Uslyšíš i další varianty, jako třeba ¿cómo vas? Jak to jde? ¿Qué tal? ¿Cómo vas? A klidně je takhle můžeš zkombinovat. Pořád je to jak se máš, jak to jde. No a potom se představujeme. Soy Vero, jsem Vero, soy Oscar, jsem Oscar. Můžeš slyšet i me llamo Vero, protože otázka je ¿cómo te llamas? Jak se jmenuješ? ¿Cómo te llamas? Me llamo Vero. A nebo běžnější, rychlejší, soy Vero. Jsem Vero. Tady, v tomhle momentu, si pravděpodobně s lidma nebudeš podávat ruku, ale ve Španělsku ti přistane lehký polibek z jedné a z druhé strany. Ale neboj, je to rychlý. A třeba v Mexiku je to jenom z jedné strany a pak se k tomu přidá lehké obejmutí. Ve formálnějších situacích ti ale postačí jen úsměv. Potom jsme tam reagovali slovy mucho gusto, encantado. A neb, těší mě. Mucho gusto má pořád stejný tvar, ale u slova encantado, říkám encantado s tím o, když jsem muž, a encantada s tím a na konci, když jsem žena. Druhou otázkou bylo de dónde eres? Odkud jsi? A jak už jsem říkala, soy Vero, jsem Vero, tak tady můžu recyklovat. Soy de Chequia, jsem z Česka. Soy de Praga, jsem z Prahy. Často se stává, že znají Prahu, ale nikdy nevědí, kde nebo co je Česká republika. No a nakonec se rozloučíme. Hasta luego, což je doslova později, ale neznamená to, že to můžeš použít jenom, když počítáš s tím, že se později uvidíte. A druhá alternativa bylo nos vemos. Doslova uvidíme se. Zase to ale nemusí být pravda. Hasta luego, nos vemos. Klidně můžeš kombinovat. Klidně můžeš použít jen jedno z nich a klidně kdykoliv potřebuješ. No tak jo, tak jsme se právě s někým seznámili, pozdravili a rozloučili se. Tím to nekončí. Najdi si španělštinu do ucha na www.forendors.cz/španělština do ucha, kde na tebe čeká přepis epizody a další vychytávky, které ti pomůžou dostat španělštinu z hlavy do pusy. Hasta luego!